Všichni, kdo mě znáte, tak tušíte, jak vřelý vztah k Evropské unii mám. Když jsem byla na takové krátké novinářské stáži v Bruselu, což už je teda opravdu dlouho, tak jsem mimo jiné dostala tohle. Tohle to je vlastně... Každý má právo na svobodu projevu. To je to vlastně část Evropské ústavy Listiny práv a svobod. Ano, tady máte, že to je z Evropského parlamentu konkrétně tady. Tak, je to, jsou to prosím vás takhle jako takový jako desky na dokumenty prostě, na papíry. Ideální třeba, když moderujete nebo potřebujete něco k ruce a tak. Ano. Ano, myslím si, že například Lisabonskou smlouvou dostala například Evropská ústava nebo Ústava Evropské unie na frak. Myslím si, že i veškerá tyto práva, práva svobody, projevu a další a všechno možné, co nám zaručuje, tak to je samozřejmě všechno hezké a já si užívám vůbec toho, že můžu říkat to, co můžu říkat, anebo ve svém blogu můžu všechno říkat, co chci. Maximálně jediný, kdo mě omezuje, tak jsou sociální sítě, které sem tam něco buď jako mi řeknou, že mám... že se musí upozornit, že to je špatně a že to, co říkám, není úplně jako v pořádku, jsem tam něco jako, že smažou, abych nemohla sdílet a tak, ale tedy velmi minimálně, ale funguje to. Čili otázka je, jestli vlastně sociální sítě působící na území Evropské unie nebo v zemích Evropské unie dodržují toto. Nicméně to není tak úplně o tom, jenom chci vám říct, že i když mám tyto pochyby, i když mám velké pochyby o Evropské unii, myslím si, že v životě by mě nenapadlo tohle vzít a takhle na kameru to, já nevím, tladívkem roztlouct, něco s tím udělat, roztrhat to. Chci tím říct, že ať jsem možná naštvaná na Evropskou unii, jak chci, pokud mám nějaké výhrady k ústavě České republiky, k listině práv a svobod či dalším věcem, myslím si, že se dodržují, nedodržují, cokoliv, nikdy, nikdy by mě nenapadlo ten dokument vzít a roztrhat. Nikdy. Vy asi tušíte, na co reaguju. Ano, můj příspěvek reaguje na to, že v minulém týdnu jeden nejmenovaný člověk, vůdce, takové, já nevím, jak to vlastně říct, vůdce demonstrací proti předsedovi vlády a prezidentu Zemanovi, proti všemu, tak vzal a roztrhal českou ústavu. Jmenovat toho člověka nebudu, protože myslím si, že to není edukovaný člověk, je vidět, má nedokončené vzdělání. Myslím si, že asi v jeho případě by bylo dobré možná ho dokončit, aby věděl, že jsou dokumenty, které se netrhají. Roztrhat ústavu, která vám zaručuje vlastně to, že můžete roztrhat tu ústavu a nic se vám nestane, je vlastně směšné. Takže já tím jenom chci říct, že si myslím, že protesty by měly být, je to v pořádku a je to právě to, že si potvrzujeme dennodenně, že toto platí. Takže ať už máme jakékoliv výtky, je otázka, jestli opravdu je nutné chovat se takhle. Já si myslím, že ne. Nikdy bych nic takového neudělala. Evropskou ústavu například nebo českou musí pomyslně roztrhat nebo mají k tomu právo pouze ti, které jsme si zvolili nebo určili jako zákonodárce. Takže asi tak. Ti, kteří dělají tu ústavu, ti, kteří vymýšlejí, navrhují zákony. Každý může, každý poslanec může předložit zákon, my můžeme jít poslanci, předložit zákon. Máme-li nějaké řeči ohledně ústavy, už se to také děje, nebo nějaké připomínky, je možné prostě jít, je možné atakovat nebo požádat ústavní soud o rozhodnutí sporu a podobně, to je všechno naprosto legitimní. Všechno je v pořádku, ale netrhejme ústavu. Je to barbarský počin a je smutné, že to dělá někdo, kdo byť jen na chvíli vkročil na akademickou půdu. To je vše. Bohužel tímto počinem si můj respekt nikdo moc nezíská, ale já myslím, že o můj respekt tady vlastně asi moc nejde, ale to nevadí. Každopádně já toto ctím a i když mám toto z Jámy Lvové, čili přímo z Evropského parlamentu, a některé věci ještě z Evropské komise, přesto si myslím, že nikdy by mě nenapadlo ani v sebevětším steku, který mám občas na Evropskou unii. Občas tím myslím skoro každý den a každou minutu, kdy si na to vzpomenu, než bych na to myslela pořád.
tak bych to prostě netrhala. Tečka. Tak, to je vše, to je mé poselství.